Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus, vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Přátelé, já už jsem se v minulém videu, kdy jsem prodlužoval, zvětšoval tady ten hypodrom, možná jste viděli, tak na začátku toho relativně dlouhého videa jsem zmiňoval, že jste mě někteří z vás už snad opakovaně říkali, doporučovali, abych sjednotil cesty tady v mém městečku nebo městě, že to nevypadá hezky, když jsou tady různé druhy cest, což je asi neoddiskutovatelná pravda. Takže Lord Paulus se teď na chvíli změní na cestáře a pokusí se tuhletu věc nějakým způsobem napravit. Já jsem přemýšlel, jaké cesty bych tady jaksi jako sjednotil, tak samozřejmě tady ta dvouproudovka tam asi není moc o čem, ta zůstane, ta bude tak, jak je, ona je celkem kraťounká, protože je vedená jenom tam, kde ty stavby vyžadují dvouproudové silnice, no a všude jinde jsou tedy klasické cesty 1x1, ale je pravda, že zatímco tady je, myslím, ta alej, nebo většinou v tom mém městě, když to trochu zvětšíme, je alej, tak někde jsou tady ještě pořád ty dlážděné cesty, neboli chichi stones, jak říkali pánové Šimek a Krampol. Takže ty já jaksi zřejmě zruším a nahradím je tedy tou alejí, což sice není úplně top typ cesty, které se dá ve velikosti 1x1 dosáhnout, ale myslím si, že aspoň to bude vypadat všechno stejně, protože ta top cesta 1x1 je chodník a já dám tedy alej, nebudu dávat silnice, tedy dvouproudovka, to nic, takže dám tohle. Tak asi bych s tím začal tady v tom té části, které pracovně říkám Broadway Lorda Pauluse, takže tady bych to vymlátil jednoduše řečeno a nahradím to tedy všechno těmi alejemi. Postupně tedy budu, jak budu vypínat to spojení s centrálou, tak postupně ty domečky tedy nebudou fungovat, ale toho je jaksi stav pouze dočasný. Jo, to je tak asi. Teďka nevidím, co tady ještě je. Čekajte, já vyházím ty věže. Aha, tady ještě, no vidíte to, tady ještě něco úplně jiného dokonce. Takže tady musím udělat takovou zatáčku. Jo, dobře. Souhlas, takže to vrátíme zpátky. A teď, jestli se mi tady povede takhle tak jako skoro naslepo to tam dovést, ale jo, ono to půjde, hleďte. Tak, to je asi všechno, je to tak, nebo tam ještě něco straší? Ne, to už je všechno, takže já tu cestu musím doplnit takhle. Jo, už tomu rozumím, takže to zase všechno vrátíme zpátky. A podle hesla v té naší aleji švestky se válejí, tam doplníme tuhle tu alej, krásný to bude, sjednocený to bude, no já myslím, že z toho můžeme mít všichni společně radost, aspoň já ji tady mít budu a ještě tady jedna věc a bude to cajk, je to pravda? Jo, fajn, takže Broadway Lorda Pauluse je jaksi cesta upravená, optimalizovaná, sjednocená. No a my můžeme pokračovat dál, přátelé. Další cesta, která jaksi si zaslouží nějaké úpravy, tak ta je tady. Já teda se musím podívat, jak to tam vypadá. Jo, takže takhle a tady jsem až v té Diově soše. O, Dio. Tak, takže pojďme na to. Takže to zboříme, tohleto, čímž zase tedy vypneme půlku města. No, už to bude za chvilku. Tak, to je asi všechno.
Takže teď tady můžeme slavnostně zase natáhnout tuhletu krásnou novou cestičku. Ale ještě tady. No a už to bude fajn. Výborně. Takže i tahleta část rekonstrukce cest se povedla. Tady je to zase v pořádku. Tady ještě vede taková trošku divočejší cesta, posuneme ty tarotové karavany, ale to je spíš taková jenom vyloženě, skoro se mi chce říct, jižní spojka. Takže takhle to bylo. To byla totiž jenom cesta, v podstatě účelová komunikace k těm tarotovým karavanům. Fajn. No a potom je tady ještě tahle ta celkem dlouhá avenue, která vede vlastně od radnice až sem ke klášteru a k téhle té černé věži, takže tu pochopitelně taky vylepšíme. Teď jsem teda vypnul v podstatě celé město, protože no, úplně celý ne, ale většinu města, protože na tuhle tu spojku je připojená valná část města. No. A máme to tam a i tady můžeme teda dotáhnout krásnou, novou, rovnou, hezkou alej. No. A je to tam, přátelé, je to tam. A jo, a ještě tady je to takový trošku divočejší, ono to není úplně vidět, koukám. Moment, jak pak ono to je? Jo. No, tak tady je to hodně divoký, když se podíváte, tak tady jsou slepený snad 4 druhy cest, tak to je teda ostuda, vám řeknu. Takže tady to musíme samozřejmě vylepšit celý, to je bez debat. Takže vrátíme to a rozprodáme tyhle ty cestičky, protože takhle by to teda nešlo. To je fakt, skoro bych řekl, až ostudný. Větší sranda je, jak ty cesty trhám těm lidem pod nohama. Ja. Tak jo, takže to je asi všechno. Nepletu se, já se radši ještě přesvědčím. Není to všechno, ještě tady jsem tady ty dvě zapomněl. A jinak, jo, tady ty tři, vidíte to, tak to vrátíme a pokusíme se tyhle ty tři cestičky ještě odprodat, takže to byla tahle a potom ještě, kde ono to bylo? Teď to dělám vyloženě naslepo, a tady. Tak fajn, a doplníme zase alejemi, tak šup. A ještě tady musíme doplnit alejku, no. A bude to v pořádku, jo. Je to tam, přátelé, takže já si myslím, že alespoň z toho, co je vyloženě viditelné, tak už snad nikde žádné cesty jiné než ty aleje, nebo teda případně tady ta dvouproudovka, tak už nejsou. Takže myslím si, že tohle to byla celkem podařená mise, a Lord Paulus se, myslím si, můžete napsat, co si o tom myslíte, ale Lord Paulus se jako cestář osvědčil, plivnul jsem si do dlaní a opravil jsem, rekonstruoval jsem všechny ty cesty, takže byť nejsou jaksi v max úrovni, která by mohla být, tak jsou aspoň tedy sjednocené. Koukám, myslím si, že nikde žádná jiná cesta nezůstá, takže z tohoto pohledu se mi se povedla. Jestli tady někde náhodou vidíte něco, že jsem místo téhleté aleje tam nechal nějakou jinou, jakoukoliv jinou tuhletu cestu jednoproudou, jednakrát jedna, budu rád, když mi to napíšete do komentářů. Tak jo, takže já doufám, že tohleto moje cestářské úsilí oceníte lajkem k tomuhle videu, pokud snad ještě neodebíráte kanál Lorda Pauluse. Budu velmi rád, když se přihlásíte k odběru a bude to pro dnešek všechno, přátelé. Díky, že jste se dívali a s rukama plných mozolů
od cestářské práce se s vámi loučí Lord Paulus a mějte se pěkně.